Televize Barrandov uvádí Zabijácká hora. Dave, výborně! Teď chci, abys mi trochu povolil lano. Promiňte. V pořádku. Teď hezky jednu ruku před druhou. Tak. Pane Donovane! Domácí úkol, jste můj muž. No tak, víte, že už jsem toho nechal. Víte, pane Bertne, rád bych vám pomohl, vážně, ale nelezu po horách už 3 roky. Já už nemůžu. Everest, rok 2003. Vzpomínáš si na Čence? Ovšem, zdravím. A to je doktorka Prestnová. Vítej. A teď konečně zmizíme. Ne! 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 Musíme těm lidem pomoct. Já se tam nevrátím. Ale ano. No tak, křemi! Co to sakra je? To je drak. Ale draci jsou jenom v pohádkách. Připadá vám to tak? Pryč! No tak, hej, jdeme, holem! Rychle, no tak, hej! Můžem? Myslela jsem, že se nezeptáš.